pražské Libni brzo otevřou takzvané Reuse Centrum. Jde o místo, kde dávají starým věcem nový smysl. Najdeme ho na místě bývalého libeňského kulturního centra. Libre nabídne prostor pro nákup staronového nábytku a zařízení našich domovů, ale je dětský koutek. Dali jsme tomu název Libre, jakože libeňské Reuse Centrum. Bude to komunitní centrum s Reuse obchůdkem, kde se chceme setkávat a využívat právě nějaké ekologické výchovy, environmentální a podobně. Libeňské centrum začne fungovat ve středu, 17. dubna. 10 hodin začnou programy a aktivity pro děti s rodinami, můžou přijít na takový ukázkový svapík třeba a potom oficiální otevření od 17 hodin, kde představíme fungování celého centra, bude tu k vidění výstava třeba k Bohnickému hřbitovu, bude tu představení knihobudek, které tady budou v Libre a představení čtenářského kotu Arnošta Lustiga. Vybavení, které věnovala rodina Lustigových, si budete moct také vyzkoušet. Třeba si při čtení knížky sednout na pohovku. My jsme získali z pozůstalosti Arnošta Lustiga, respektive jeho sestry, od rodiny kousky přímo z bytu, kde paní Hnátová bydlela a kde vlastně se pohyboval Arnošt Lustig. Takže máme několik zajímavých autentických kousků nábytku, nějaké knížky, máme i psací stroj, na kterém Arnošt Lustig psal. Celé Reuse Centrum slouží lidem, kteří chtějí dál nabídnout stále funkční věci, které už doma nevyužijí. Už o víkendu 13. 14. 4. můžou zájemci nosit do centra zmíněné předměty. To centrum přece jenom není nějaká obří hala, je to docela hezký společenský prostor, takže bereme spíš menší kusy nábytku. Je to třeba stolek, židle nebo nějaká menší komoda a pak všechno možné vybavení domácnosti, poličky, dekorace, příbory, hrnky, talířky, to, co doma prostě lidé už neupotřebí, ale ne obří kusy nábytku. K vidění budou i umělecké předměty. To, co jsme dnes přivezli, jsou naše křesla našich členských organizací, která naší Reuse Federaci slouží jako jakýsi totem udržitelnosti a skrze tato křesla vlastně komentujeme principy cirkulární ekonomiky a konkrétně Reuse. Za zmínku stojí i toto umělecké křeslo vyrobené z krabic od počítačů známé firmy. Ladislav Jakub, Televize Praha.